Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Při jeho poslechu vás vítá Markéta Čekanová. Tentokrát se tematicky přesuneme dílem na akademickou půdu a dílem k záchraně lidských životů. Mým hostem je totiž Stanislava Reichertová, vedoucí katedry záchranářství, diagnostických oborů a veřejného zdravotnictví Fakulty zdravotnických studií Západočeské univerzity. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Kdy jste naposled měla pocit, že potřebujete v nejširším smyslu toho slova zachránit? No, to je těžká otázka. Asi nějaké rodinné situaci. Stává se často, že záchranář potřebuje zachránit? Stává se to někdy, že potřebuje vlastně po určitém svém zásahu vlastně třeba pomoci spíš třeba psychicky. Popovídat si, vyslechnout, ale i taková služba už funguje jak na zdravotnických záchranných službách, tak v nemocnici a máme ji i pro naše studenty, takže jsme schopní tu intervenci po nějakém potom třeba nepříjemném zásahu s těmi studenty provést. Dá se nějakým způsobem generalizovat, že po tomto typu zásahu, řeknu třeba pád letadla, velká nehoda vlaku, hromadná havárie na dálnici, že potom vždycky budou ti záchranáři potřebovat nějakou takovou pomocnou ruku, anebo je to individuální, že někdo tohle zvládne snadno, ale pak ho dostane do kolen, třeba když musí oživovat malinké dítě? Tak přesně tak, je to velice individuální. Někdo bude potřebovat po tom hromadném neštěstí a někdo bude potřebovat po kontaktu právě při ošetření malého dítěte nebo při kontaktu třeba s rodiči toho dítěte. Takže je to velice individuální. Takže se určitě nedá říct, že je to špatně, že to nezvládá, že pak potřebuje pomoc. Je to normální, neměl by to ten záchranář ani v sobě nějak potlačovat? Přesně tak, neměl by. Je to úplně normální, proto i ty takové služby fungují. Takže určitě si o tu pomoc říct je správně. Jak dlouho tohle víme, že to ti záchranáři potřebují a že jim máme takhle pomáhat? Respektive ne my obecně, ale že se má pomáhat. Já si myslím, že už to určitou dobu víme a teď se to přeneslo vlastně i na ty studenty, že se snažíme pomáhat i tím studentům. Tam to tak dlouho není, aby jsme pomáhali i studentům třeba po té běžné praxi. Když jsem já studovala a chodila jsem na praxi, tak takovou možnost jsme neměli. Teď už ji studenti mají, že opravdu pokud tam vidí něco nebo jsou svědci nějakého zákroku nebo nějaké situace, z které si potom potřebují prostě jí vysvětlit, potřebují pomoc, tak ta možnost tady je přímo u nás na fakultě a nebo můžou využít i pomoc přímo v těch zdravotnických zařízeních, kde se nachází, kde k tomu došlo. Když se člověk rozhodne pro studium záchranářství, absolvuje i třeba nějaké psychotesty, osobnostní testy, aby měl představu, kdo je on sám a kdy třeba mu může ta práce způsobit takovéhle problémy? Ne, nic takového není. Naši vlastně uchazeči u studium u nás musí mít běžnou prohlídku u praktického lékaře, ale není tam nějak specifikovaná vlastně ta psychika. Myslíte si, že by to bylo užitečné, nebo je to jedno? Myslím si, že asi možná jo. Přece jenom, a to se teď podíváme napříč, že vlastně současnou mladou generací ty psychické problémy tam jsou asi častěji. Dá se vůbec nějak jednoduše, souhrně definovat, jaký člověk se rozhodne jít studovat záchranářství? No, musí to být určitě člověk, který chce pomáhat, který má rád lidi, a musí tam být ten zájem. Někdy se bohužel stane, že v průběhu toho studia studenti vlastně zjistí, že si ten obor úplně správně nevybrali. Takže i tak máme, že student třeba ukončí to studium nebo dostuduje, ale ten obor už potom neprovádí. Ale je to opravdu, u toho záchranáře je to v malé míře. S jakými zkušenostmi nebo představami k vám studenti přicházejí a jak se to proměňuje potom v průběhu toho studia? Ano, vy se smějete, tak to budou veselé historky z natáčení. Studenti většinou a i v prvním ročníku jim to vždycky říkáme, oni přichází s takovou tou ideou, kterou vidí v televizních seriálech, přichází s tím, že budou vynášet děti z hořících domů a ta skutečnost je trošičku jiná, protože většina těch výjezdů je u chronického pacienta. Takže
Je to i naše trošku povinnost jim na začátku vysvětlit, že ano, je to akční povolání, to určitě, ale asi ne tak akční, jak si představují oni, že budou někde se potápět a lítat na vrtulníku v závěsu a podobně. Takže jim na začátku vyjmenujete 5 nějakých seriálů a filmů a řeknete, tak takhle to nebude. Já je mám vlastně od prvního ročníku, učím vlastně v průběhu celého toho studia, se s nimi setkávám a vždycky ten první naše setkání je, že se ptám, proč. Proč si toto povolání vybrali a vždycky se tam najde několik jedinců, kteří řeknou, že se nadívali na seriál a že se jim to líbilo. Jsou to ti, kteří pak třeba odcházejí v průběhu studia a nedostudují, anebo i tihle lidé dostudují, změní to, ten svůj náhled na věc? Nedá se to takhle říci, že by vlastně všichni odešli. Ne, většinou změní ten náhled na tu věc. Dá se říct, který seriál je vůbec z vašeho pohledu nejvíc špatně? Tak to asi takhle úplně si netroufnu říct, jenom řeknu, že opravdu v nemocnici nechodíme na podpatkách, nejsme asi tak nalíčeni, jak tam někdy je a někdy ta péče opravdu je složitější, není třeba až tak čistá, jak je třeba vidět v té nemocnici nebo v těch seriálech teda respektive. Jste říkala, že nejčastější výjezdy jsou k chronickým pacientům. Co si pod tím jako laik můžu představit? Je to třeba senior, který trpí 10-20 let nějakou nemocí a prostě potřebuje toho záchranáře? Je to spíš pacient, který má nějaké chronické onemocnění a může u něj dojít k nějaké akutní atace. Takže takový pacienti. Takže to může to být, že potom záchranáři třeba vyjíždějí i opakovaně, že některé ty pacienty už znají, že prostě je to pro chronické onemocnění. Ve které fázi studia se vaši studenti poprvé dostanou ke skutečnému výjezdu, skutečně do terénu? Ke skutečnému výjezdu se dostanou už ve druhém ročníku. V prvním ročníku oni mají praxi až v letním semestru a to chodí na standardní oddělení do nemocnice, takže k pacientovi se dostanou, to určitě. V létě potom si volí individuální praxi a od druhého ročníku už chodí na praxi na jednotky intenzivní péče, urgentní příjem, Karim a na výjezdy, už na zdravotnickou záchrannou službu, jak vlastně na ty výjezdové základny, tak na dispečing. Poznám je já jako pacient? Poznáte je, protože to mají napsané na zádech. Pokud teda se bavíme teď o té sanice, v nemocnici zase chodí s vizitkami, takže je tam také napsáno, že je to student, takže poznáte. Pak po takovéhle praxi přijdou znovu k vám do hodiny. Co na nich vidíte? Je tam změna. Já, jak jsem říkala, jak je učím vlastně v průběhu celých těch 3 let, tak ve druhém ročníku začínám zase svou výuku tím, že říkám, pojďte mi říct, co bylo jiné, co se vám líbilo, co se vám třeba nelíbilo a snažím se v tom hledat i pro ně zpětnou vazbu, že se třeba u některých situací budou chovat trošku jinak, než třeba někdy v té praxi viděli, anebo naopak prostě přijdou a vidí tam třeba zdravotníka, jaký by oni sami chtěli jednou být. Je tam někdy nějaký moment pro vás, takový ten aha moment, že najednou ta mladá generace má na něco jiný překvapivý náhled a vy si říkáte, a ono to vlastně může být takhle? Je, určitě. Jako učíme se i my, jako vlastně jejich vyučující, učíme se i od nich, že prostě některé věci oni vidí jinak. Na naší katedře máme trošku takovou výhodu, že všichni vlastně naši akademici současně pracují ještě ve zdravotnictví. Takže mám tam kolegyni, která jezdí stále na záchrance, mám tam kolegy, kteří pracují v nemocnici. I já chodím ještě do nemocnice, byť na pár služeb, ale chodím pořád. V různých souvislostech se objevují úvahy o tom, jak se to útlé dětství a zážitky, zkušenosti a všechno, co v něm vlastně pozbíráme, propisuje potom do možnosti nebo nemožnosti v dospělosti vykonávat nějaké povolání. Mám teď na mysli například úvahy, že dítě, které není očkované, může mít v dospělosti problém věnovat se medicínským nebo zdravotnickým oborům. Nebo pokud u malého dítěte zanedbáme rozvoj jemné motoriky, jen těžko z něj jednou bude špičkový chirurg nebo neurochirurg. Vnímáte to taky? Tak objevuje se něco, co rodiče v dětství odsunuli na druhou kolej a potenciálnímu mladému záchranáři to teďko krutě chybí? Tak to si teda úplně neuvědomuji, že by něco s něčím takovým jsem se setkala. Ne. Tak to je možná i dobře. Asi jo. Posloucháte podcast Plzeňského kraje.
Tentokrát je jeho hostem Stanislava Reichertová, vedoucí katedry záchranářství diagnostických oborů a veřejného zdravotnictví Fakulty zdravotnických studií Západočeské univerzity. Vy také organizujete Plzeňský pohár záchranářů, což je československé nebo mezinárodní, řekněme, klání studentských týmů. Co se o budoucích záchranářích dozvídáte při téhle soutěži? Přece jenom nejsou v lavicích už. Nejsou v lavicích. My vlastně teď jsme čerstvě po absolvování této soutěže, kdy jsme o víkendu vlastně pořádali 12. ročník té soutěže. Jedná se o soutěž, která probíhá vlastně od pátku do neděle. Vždy takto. V pátek je noční etapa, kde máme dvě stanoviště, kde jsou dvě modelové situace, a v sobotu je denní etapa, kdy studenty vlastně vypustíme do okolí Prášil na Šumavě a tam mají 10 vlastně modelových situací. Studenti vlastně soutěží ve tříčlenných družstev, tak nějak nám to jako vlastně zobrazuje tu posádku, v které by byly. A musí si poradit, jak s tou situací, která tam je. Všechny ty situace jsou opravdu skutečné situace, které pro ně připravují rozhodčí, což ve většině případech jsou i naši vyučující externí, která opravdu ta situace prostě tak byla. A oni si musí poradit s tou situací, s pacientem, s komunikací vzájemnou v tom týmu, s komunikací třeba s dalšími složkami integrovaného záchranného systému. Spolupracujeme tam třeba s policií, s hasiči, s horskou službou, protože jsme v horském prostředí. Takže nám to ukáže ty studenty vlastně bez toho, že by za sebou měli toho svého mentora, svého třeba kolegu z toho pracoviště, kde třeba praktikují. Tam jsou sami tří najednou. Vy jste na jednom z těch předchozích ročníků měli třeba úlohu, tam mě zaujal název Tupého nenabrousíš. Uhum. Tam měli studenti zachránit miminko, které jeho matka porodila do záchodové mísy. To jsou opravdu reálné případy, to si nevymýšlíte? Ne, nebylo to to byla přesně vlastně případ kolegy z Ústeckého kraje, který k nám taky dojíždí, takže opravdu tak se to přesně stalo a vlastně ta situace ještě byla taková, že de facto ona to ani neřekla. V momentě, kdy tam přijela ta posádka, neřekla, že to dítě tam je, takže na těch studentech i bylo, aby vlastně to dítě v té toaletě našli. Takže ano, my se snažíme, aby to opravdu byly reální situace. Takže nečekejte, že tam budeme mít pát letadla, protože to prostě často není, ale máme tam takovéto situace, s kterými se prostě setkají. Takže teď jsme tam třeba při té noční etapě měli vlastně panickou ataku opět zase u maminky a ta vlastně zranila své dítě, svého kojence. Jo, takže ta tam byla třeba v noci, tato situace. Vždycky je tam zařazená kardiopulmonální resuscitace. V určitých podobách k ní až dojdeme, ale vždycky ji tam máme zařazenou. Co to přesně je pro nás laiky? Co to pro je? Je to situace, kdy teda dojde vlastně k srdeční zástavě a studenti musí začít vlastně srdeční masáž a zajištění dýchacích cest a dýchání, vlastně životní funkce člověka. Čím vás při téhle soutěži, při tom záchranářském poháru dokážou studenti překvapit? Někdy tím, jak opravdu profesionálně zareagují, většinou mi překvapují mile. Jsou potom třeba také i úsměvné situace, kdy se nám třeba teda v tom lese ztratí, takže potom musíme hledat, ale ve většině případech opravdu to, že prostě zareagují a oni v tu chvíli opravdu jdou tak, jak by měli jít, jdou tak, jak je to učíme krok po kroku. Takže ve většině případech to zvládají ty situace velice dobře. Mě zaujalo, když jste říkala, že tam není pád letadla, protože to je situace, se kterou se s vysokou pravděpodobností v reálu nesetkají. Nicméně může se stát. A teď nemám na mysli úplně pád dopravního letadla, kde je několik stovek cestujících, ale třeba pád ultralightu nebo nějakého menšího letadla, to mi přijde relativně častá záležitost. Proč tam žádný pád letadla tady nemáte? No, tak většinou, když je to ten pád letadla, tak tam už ty naši záchranáři nebudou až tak mít co dělat, bohužel, protože tam ty následky jsou fatální, ale jinak je to zajímavý podmět, možná, že někdy ještě zařadíme. Oni tady takové ty výjimečné situace, tak jak my nazýváme hromadné neštěstí, tak tam se třeba naši studenti podílí jako figuranti, protože my spolupracujeme se zdravotnickou záchrannou službou Plzeňského kraje a oni, když pořádají cvičení, tak většinou
vlastně ty figuranti, tam jsou naši studenti. Takže mají i tu výhodu to vlastně vidět z té druhé strany, z pozice toho pacienta, a samozřejmě oni trošku na to asi dívají se jinak než laická veřejnost, tím, že studují, takže oni ví třeba, jak ten postup už by, nebo tuší, jak by ten postup měl být, takže i to je pro ně velká zkušenost. Takže se setkají samozřejmě i s takovými to mimořádnými situacemi. Nemají potom obráceně problém vžít se v roli figuranta do té postavy a hrát třeba hysterický záchvat nebo něco, jak by zareagoval normální člověk, který nemá ten odborný background? Nemají. Neříkám, že všichni. Máme už vybrané jedince, kdy máme teda neskutečné herce, takže nemají. Dokáží to hrát. Zase oni ví vlastně, co se tam děje, takže zahrají to. Vy tedy velmi často spolupracujete s leteckou záchrankou, s horskou službou, asi možná i s vodními záchranáři. Co vás hodně nebo nejvíc baví na spolupráci s těmihle lidmi, jste opravdu první lidie? Tak je to určitě to, že předávají zkušenosti tím našim studentům. Jsou to lidi, kteří reálně v tom prostředí prostě pracují, takže vidíme, že opravdu je tam ten přínos pro ty naše studenty. A zase musí tam být i z jejich strany zájem. Já už jsem vlastně na fakultě asi skoro 14. rok, takže už většina nebo hodně vlastně našich absolventů s námi spolupracují, což u nás také tak hodně funguje, že absolventi se k nám vracejí, pomáhají nám právě i při těchto cvičeních nebo při jiných dalších vlastně akcích, které pořádáme. Takže tam funguje taková to, co zase oni chtějí vrátit té fakultě. Ovšem na druhou stranu je tady určitý rozdíl mezi těmi jednotlivými složkami, protože ne všechno to jsou profesionálové, ne vždycky to jsou lékaři. Mám teď na mysli konkrétně vodní záchranáře, horskou službu, což jsou vlastně spolky dobrovolnické. Český Červený kříž, to je také dobrovolnická záležitost, a vedle toho je klasická záchranka. Nacházíte tam nějaké rozdíly mezi těmi lidmi, situacemi, možnostmi, kromě těch finančních, které určitě jsou? My většinou spolupracujeme právě s těmi profesionály, takže i v té horské službě jsou vlastně, je tam třeba i lékař, i záchranáři, to samé se týká i té vodní záchranné služby. My tady máme vlastně i dva předměty, kdy začínáme zimní semestr vlastně první pomocí na vodní hladině, kde odjíždíme ze studenty vlastně na takový prodloužení víkend na Hrachulusky, a kde mají možnost vlastně se zase učit tyto věci od vlastně těch záchranářů, a v zimním semestru vyjíždí vlastně na hory, kde se vlastně zase učí vlastně ta specifika té horské služby v zimním prostředí teda. Nicméně přínos těch dobrovolnických částí, vidíte ho jako velký, nebo byste byla raději, kdyby se třeba i tyhle složky plně profesionalizovaly? Já si myslím, že ten přínos je tam určitě důležitý. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Jeho hostem je vedoucí katedry záchranářství, diagnostických oborů a veřejného zdravotnictví Fakulty zdravotnických studií Západočeské univerzity Stanislava Reichertová. Já asi vím, co mi odpovíte, ale přesto se zeptám. Myslíte si, že je u nás dostatečné vzdělávání v oblasti první pomoci? Myslím, že se to zlepšuje. Že se to hodně zlepšuje, i my sami vlastně naše katedra a naši studenti se na podílíme, takže chodíme vyučovat vlastně první pomoc od mateřských školek až po seniory. Dokážeme to tak trošičku i udělat to školení na klíč, pokud někdo potřebuje a nějak si to specifikuje. Takže si myslím, že se to zlepšuje, ale samozřejmě ta laická veřejnost velké rezervy ještě má. Co by se dalo zlepšit nebo změnit relativně rychle? Mělo by se víc školit. No. Mělo by se opravdu začínat od těch mateřských školek. Mělo by se to opakovat. Nestačí jedno proškolení za život, protože pokud člověk v tom nepracuje, nesetká se s tou situací, tak určitě to chce, aby se proškolil. Proškolují se i profesionální zdravotníci, kteří takové školení mají povinně jednou ročně. Ačkoliv v tom prostředí vlastně pracují, tak každý rok se proškolí. A myslím si, že u té laické veřejnosti by to taky neškodilo. Mě zaujala ta vaše školení v mateřských školkách. Jak se ve školce učí první pomoc?
Učí se to samozřejmě na figurínách, na panenkách a musím říct, že ty děti jsou strašně nadšení. Teď zrovna budeme spolupracovat na jedné vesnici, kde budou mít dětský den a my tam přijedeme s modelem a budeme vlastně zase tím dětem to ukazovat. Je to vidět třeba, když jsou dny vědy, techniky tady v Plzni na náměstí, tak tam také přijdou vlastně předškoláci a strašně se snaží. Takže opravdu i tam to jde vysvětlit, ten krok po kroku, co musí udělat, jak zjistí, když třeba i ten dospělý má zástavu, jak mají třeba zatelefonovat a určitě i kolegyně z dispečinku nebo kolegové z dispečinku by vám řekli, že tyto situace jsou, že to zvládne i šestileté dítě. To jsem se zrovna teď chtěla zeptat, 4, 5, 6leté dítě může zachránit život? Může zachránit život. Někdy stačí to, že třeba zavolá tu záchranku, ale i takové dítě určitě ano. Teď si uvědomuji, že vlastně většina z nás asi má mobil nějakým způsobem zabezpečený proti tomu volání. Jak může to malé dítě zatelefonovat, když já budu mít ten mobil zamčený, mám ho na otisk prstu, mám ho na kód, na Face ID, cokoliv? To by možná trošičku mohl být problém, ale existuje vlastně aplikace Záchranka, kde se dá vlastně přímým jenom vlastně zmáčknutím jednoho knoflíku dovolat. Takže určitě by na to rodiče měli myslet, že aby to dítě vlastně to zvládlo, protože pojďme si říct, že asi pevných linek už moc nemáme. A jak tomu dítěti tedy vysvětlujete, když se mamince, babičce, komukoliv něco stane, co máš udělat, aby si zjistil, co se stalo a jak zatelefonovat a s kým si tam budeš povídat a co mu budeš říkat? Tak samozřejmě učíme rozlišné situace, jestli jsou svědkem té nehody, najednou maminka prostě upadla, nereaguje, anebo maminku třeba našel, on zavolá na ní, dítě, maminka nereaguje, dotkne se jí nějak a maminka stále nereaguje, tak tam určitě je ten důvod, aby teda zavolal. Co se zase těch dětí týče, oni jsou velice technicky vybaveni, takže si myslím, že ten telefon zvládají líp než my třeba v dospělém věku, takže určitě to pro ně není až takový problém a oni si pamatují i to číslo, které mají volat. A na druhé straně sedí proškolený personál, který se nezalekne toho, že volá 4leté dítě a nemusí to být úplně plané volání. Tak přesně tak, nezalekne a samozřejmě je proškolen tak, aby zjistil si ty informace, odebral ty informace, jestli opravdu je to fakt, anebo by to mohlo být třeba plané volání. Já si teď uvědomuji případy, které nejsou úplně asi veselé, ale taky asi nebudou úplně ojedinělé. Co když ten rodič, který nereaguje, není nemocný, ale je docela prostě opilý? I tam by asi, ale ta záchranka měla dorazit, samozřejmě pak tam dojede třeba i s policií České republiky a budou se tam řešit další situace. Jak to dítě dokáže vysvětlit, kde bydlí nebo kde se zrovna nalézají? Já bych je nepodceňovala, ty děti. Oni to fakt jako dokáží, i malí děti ví, že kde vlastně se, kde bydlí a potom už je to na tom dispečerovi, aby ty informace prostě získal. Tak to je hezké, že to i malým dětem může takhle jít. Obecně máme v oblasti záchrany lidských životů něco, co nám může svět závidět? Já si myslím, že ten systém toho našeho vzdělávání, jak je nastavený, že to určitě ano, už si myslím, že pokud bylo vlastně to vzdělávání víceméně jenom na středních školách, tak i tam byl už ten systém nastaven velice dobře. Takže si myslím, že to vzdělávání máme dobře nastaveno. A teď mluvíte o vzdělávání záchranářů nebo obecně první pomoci? Obecně o nelékařích. Obecně o těch vlastně nelékařích, takže tím myslím třeba i všeobecné sestry. A co se týče právě téhle první pomoci, toho, co umí naše veřejnost. Vy jste říkal, že to zlepšuje, že bychom se měli vzdělávat víc. Měla byste nějakou konkrétnější představu, jestli by to měla být třeba jedna hodina jednou za čtvrt roku během školního roku nebo návrat braných cvičení v nějaké podobě, která by se víc blížila právě tomu, jste svědkem dopravní nehody a podobně? Já si myslím, že by bylo ideální vlastně výuka té první pomoci, ale ne taková ta teoretická, ale ta praktická, že opravdu přineseme ty modely a ten člověk si to prostě vyzkouší na tom daném modelu, aby věděl, jak prostě postupovat. A určitě by to chtělo, aby se to pravidelně prostě opakovalo. Můžeme se někde ve světě inspirovat? Tak na to asi úplně vám nedokážu odpovědět. Jestli někde to mají ještě nastaveno lépe, co se týče té laické veřejnosti. A co se týče vás, záchranářů, toho
řekněme, profesionálního vzdělávání, tam jsme na špičce nebo máme rezervy, máme se někde inspirovat? Tak určitě vždycky můžeme zlepšovat, ale myslím si, že to máme nastaveno dobře. I co se týče vlastně rozsahu třeba té praktické výuky, že naši studenti opravdu už od toho prvního ročníku vlastně na tu praxi chodí a mají opravdu, myslím si, že v dost velkém rozsahu, co se týče počtu hodin té odborné praxe. Je dostatečný zájem, nebo by se vám mělo hlásit studentů víc? Já si myslím, že pokud budu mluvit teď konkrétně tady za naší fakultu, tak ten zájem je velký, převyšuje vlastně to, jaký počet studentů my můžeme přijmout, ale pokud se na to podívám z pohledu, kolik zdravotníků chybí v současné době, ať už na zdravotnické záchranné službě nebo v nemocnicích, tak bychom jich potřebovali daleko víc. I třeba s tím pohledem, že víme, kolik bude teď v průběhu dalších třeba 10 let zdravotníků odcházet, ale přirozeně odcházet vlastně do důchodu. Tak já vám přeju, abyste měli pořád velký zájem a aby vaši školu opouštěli nadšení, vzdělaní, kvalifikovaní a velmi dobře připravení záchranáři. Děkuji. Hostem podcastu Plzeňského kraje byla vedoucí katedry záchranářství diagnostických oborů a veřejného zdravotnictví Fakulty zdravotnických studií Západočeské univerzity Stanislava Reichertová. Moc děkuji, že jste si našla čas a mějte se krásně. Děkuji za pozvání, nashledanou. Vážení posluchači, pokud máte ve svém okolí někoho, kdo by uměl podobně zajímavě vyprávět, dejte nám o něm vědět. Napište na e-mail podcasty@plzeňskykraj.cz. Těší se na ně Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňskykraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu. Naslyšenou.